Čaute lidi, takže já vás vítám u dalšího dílu překonání strachu. Hele, jo, vlastně vy to nevidíte, já zase budu muset, budu moc mluvit. A to je, no, má hezký to. Hlásek, jasně. Hláseček, já jsem borec. Hele. Zase bude slyšet jenom mluvený komentář. Čaute lidi! To bude taky natáčet. Nic nevidíte, ale jdeme se na výpravu překonat. Jdeme zase překonání strachu, že jo? Ale ty budeš první, jo? Ty zase první. Ty vlastně, já se mám posrat. Made in China, všechno je made in. Zatáčíš? Co, jasně. Ty si debil. Jo, zdravím všichni, co se na to kouknou, takže nikdo. Zase Milan Caletka, jo, vidíte to? Vidíte, tady jsou ty červený kalkouky? Já jsem červená A to je karkulka. hele, koukej, já mám tam s tím a vole, skoro nejde vidět. Jeníček a Mařenka. Já se vždycky musím volat koukat za sebe. A potom ta vole, Tam je nejde. že baba, já nevidím ten baráček. Já to taky Hele, nevidím. víte o tom, ale já, To je stromeček. Jsi chuj. ale víš o tom, že já jsem se, jo, to je to, jak je to z kopce. do kopsy? Já? Proč? No, protože stejně nic nevidíš. No ale potom tě bude blbě slyšet, ty chuj. Jo. Hele, Já ty se pičo, budu tady modlit. něco je. Jo, Kde? tady. Já jsem říkal, Co to je za co to je? Co to je za zmrdatý? Ty to je nějaký stromek. Já tě fotil. Co to je za... Ty to je stromek. Čumte na něj. My jsme trošku vojebali. Co, to zvypnu? Čum na ten stromek. Protože jsme to tam poslali. Ale je to jeho první video hlavně. Ale jo. To má první video. Hlavně jsme poslední strach. Hele, já jsem neskušený pořád, takže neřeš. No to je pravda. Hele, tady je někdy ten. Tady jsem mnou Čumte nahoru, to je jako... Štěpa! Štěpán Benček a Mančák. Musíš říkat vždycky to příjmení. Milan natáčel. Je to Petr No, Žanovič. teď mě všichni budou říkat, a no, třeba na nákupem třeba. Milane, jdem papísa! To ne. I kdyby se někdo ptal, tak je to ten Černáčové Pius. A ten je venku. Jo, ty to pořád... Natoču jeden díl, jo. A pahovno. To je zdrav, jo. To mám i já tu hru. Já? Jenom jeden. Jsem to počít zabugovalo. A Dragon Adventure, ale na to jsem Ty se... vole, židlo padá. To je židla. Jak se mu říká, hůlka, ne? Ta To je to blika, vole. Hvězdice, jak se to říká? To je to blika. Jo. Planeta. Jo, hvězda. Ty vole, ty nemůžeš si... Mám velký péro. Peťa má velký péro, jo. Tam je budka, kde bydlí. A mimochodem, to není to Peťa. Která nemá šicůvko, ty jsi úplně nahodno. Hele, Já vidím na cestu s tím mobilem. Já ne. hele. Jako vidím, no, ale... Mně to stačí, já bych šel zpátky, sice je to jenom 3 minuty. Ty pič... Konec. Vole, jo. No samozřejmě ještě taky musíme dojít zpátky, že jo? To má 48 sekund, vole. Cože, tak malinko, ty jsi to zase stopnul. Ne, on to předtím stopnul. Ty jsi natáčíš 2 minuty, takže to znamená... To je chuj. Kolik to máš? Já? Já už mám 3 minuty 36. Ty vole, tak to musí být fakt nezáživný. Co? Já to čumět, vole. Je ten šulin. Ty vole, já On bych... se bojí stropku. No, já jsem Já si... se nevšim, chápeš? Tamhle, hele, ty vidíš tamhle, když se koukneš, tak vidíš tam úplně tu mlhu, nebo to Vidíte, tam se koná turnaj z Chelsea? já My jsme teď momentálně v Anglii. Jasně, úplně ty vole. Nejsme v Anglii. On mele jenom blbě. Mluví jak ožrala. Mluví jak ožrala. Já možná ale má velký péro, bude se každý kouřit. Za to ti daj dislike, jo, dejte mu dislike. Dejte- Ty doby špekonská, vole. Dejte mu dislike! Viděli jste jeho kebulivu? Ty vole, ty si... Dislike, hele, Hele, to je zase ten dům. Co to je? Tam to. to je před 100 $, vole, nebo jejich ta, jak je tam... Já se posuju, já jdu domů. Já jdu domů. Já na studiu prostě nejdu. Já by tam nešel dovnitř. Já tak... Není 100 $. To tam nikdo není, chápeš? Ne, já jdu domů. Tak jak? Hele, pomalu, jo? Kde je ten stromeček? Tady je velký strom, Tady který nemám není rád. pozorný, může Ale být já někdy to mám. šutrák, vole. Šutr hnusnej posrana. Počkejte na mě, vole. Fů, jedny.
A teď jdeme co dělat, jako? To někde ten Peťo stromek. Já jsem si... To je vůl. Ty on se hejbe. Ty vole, jako já jsem do něj jako no. To je chuj. A co zkus, more, jako. Drž hubu. Víš, co já udělám? No pohodě, to je... Ty, já se debiju, já jsem Já půjdu dolů do vesnice, tam je to lepší. Ne, A ne. jsou světla. Jasně, už mám 5 minut. A já si nevezmu ani tu hůlku, protože potom s tou hůlkou máš zátěž. Někde teď tam v tom okně je, to je tvoje mámka. Jo? Jo, dávej pozor, teď ta voda, jo. Ty, já jdu přímo na ní. vole. No, nejde. Hele, Počkejte. Musím dát já si nechám pálku tady a to. Pálku? Jo, mimochodem. Já nepůjdu s pálkou, protože to ti dělá zbytečnou zátěž. pálkočovou. Ne, To mě zajímalo, co to pořád dělá takový to jako není to přesný, jo? To jsou ty? Žáby? Sifa. Jo? Zase světýlka 2. Koukni se na to, Milane. To úplně děláš šály. Ukáž. Robit. Děláme krabiny, hele, nešunkám, vole. Já zase ti dotknu nosu, vole. Já to mám dobrý Omeču, to je jako kdyby tady nic nebylo, přitom tady... Ne, není. Ty vole. Slyšeli jste to? Pšt. Ahoj, kdo to byl? Prdel, velká to byla. Ne, už je zase skrytý. Krytá Počkej. Mehe. Počkej, stop, já už to vidím. Došli jsme konečně. Došli jsme k jeho baráku. Zdobný, Je jo? velmi dobrý. Do prdel. Ty vole, jsem šel přes ten záhon. Jo, vy to nevidíte. Takže- Já vám to ukážu zítra v 10, pokud si vzpomenu. Takže... No, říkáš, podívej, ale je to v pohodě. OK, good job. vole. OK, tady jako... Ne, to je skrytá reklama. Tamhle toho, ten login. To nesmí, ne, to logo nesmíš. jo. Tady je jenom Budweiser. Ty vole, reklama. To je skrytá. Tady jsme natočili. Skrytá, ty chuj. A někdo tam vychází. Budweiser je všude. Beťo, jde tam nikdo, ne? Nenatáčej je. Tak jdeme ještě dolů? Jo, jdeme ještě dolů. Jo, vy jste to neviděli, já jsem omylem. Já si vezmu. Ale nepůjdem tam nahoru? Ne, tam nejdu. Neskoky. Ne. Chodíte? Ale já takové otevřu kukučí, jakoby... To je zátěž, až budeš drát. Do prdele. Já to mám jako opírátko. Jako cirkus, jo, Ne, to je skrytá reklama, ty chuj. Ty jsou jako Promiňte, je to skrytá reklama. Ne, není to žádná reklama, není. Je to To je reklama. všude. Všude? Už si to, já to teď půjde dolů naposled. Já tam jdu taky. Ale Já jdu víckrát. Já Já půjdu víckrát. What the fuck, vidíte silnici? Já ne. Víte ho, a moc ho nevidíte. To prdele. Ještě mi doma byl. Cestou. Jasně, proč ne? Proč pozíte se? Buďte stíhat, vidíte. Chápeme na tu kroketovou pálku. Ale nepustíme. Tady musím mě pozdravit, dislike. On tě pozdravil, dislike. Tak bejte, to je Google dislike. To proto nezavírej hospodu, teď? Kolik je? No, mně se to Kolik je? 22:20. 22:20. Peťo, v kolik zavírej hospodu? Mně se to laglo. Potřebuje v kolik zavírají hospodu. A nechci je brát. Peťo, Co? v kolik zavírej hospodu? Jo, za dlouho, když je kolik? 22:21. Čau. No, my zavíráme tak asi Půl o 4. 11. Nebo do kolika tam jsou lidi. Ty Ve, tam jsou zrovna tam zase. Tam a někdo patří na televizi. buď stih, jsou za tebe. To je PlayStation. Obzami, nechápu, že to dělám. Cože? Hele, Já půjdu ještě dál. No, já půjdu ještě dál na konec toho. Skoro vesnice. Já půjdu knížačce. Jo, knížačce možná. A já půjdu ještě dál. Na zastávku půjdu. Ne, na Tam je hnedka Tam je světlo. Teď, že mi tam vyběh kanek.
Já bych si asi po. Ne. Lidičky, Tam je světlo, chápeš? Pojďme, Pavkovičová. počkej. Lidičky, čaute. Ještě jdeme dál, jako samozřejmě nekončím. Potom řeknu zase to zbysí. Ne, neřeknu. Řeknu čau. Ale teď to... Čus! Ne, to neříkejte, to kopíš musu. No co? Teď na ně kouká. Co? Máte kolik 60 době? 60 tisíc době. Má 160. No, vám Ono se jim tam světlo takhle zvyšuje zase. Nebo si dva na to zašukat. Auto. Autodle. Dámy a pánové, uvidíte auto. Hele, vidíte světlo? Jo, vidíte? Ne, ty vole to. Hele, vidíte jeho to fotu. Hele, vidíte světla, už vyjíždí, jo? Vidíte ho, vy. Radar, jdeš moc rychle, zastav ty buzerem. Jako počkej, já si musím to. Tak já He, a čemu, když budu natáčet, vadí mi to, že mám sluchátka? Jo, ale hlavně když máš písničky, to vadí. Jo, já nemám nic. No tak to máš ten mikrofon tady, to nevadí. Vidíte? Tam je Do velký prdele. světlo. Tam je větší světlo než tady to. Kde? To má větší žár. Jo, čus, To má vítám žár vás jako u další Hele. strašidelný. Kopíruj. Já nejsem kopírák. Copyright. Kopíruj. Jo, tady ten zlej dědek. Že už to? Jo, drž, Ona nás posílá psa. drž huby. Čte huby. Tady je zlej dědek, víte? On má bojovnickýho psa, vole, víš, jak ty může chce roztrhnout nohu. Potichu, lidičky. Držte huby. Já se strašně bojím, lidičky. Hele, oni tam jdou a nemají baterku. Oni tam jdou a nemají baterku, tak my taky můžeme a máme mobily. Já tam svítím to. Ne, já jdu jenom ke značce, hoši. Já jdu taky ke značce. Tam asi vidíte světlo. Jdu na zastávku. My jo, nejdeme taky. Ne, já nejdu. Já nejdu, já už. Ne. Jo, já se bojím hlavně, že zavřu hospodu, Já volám taky. Nezavřu hospodu, my tam máme klíče. No, mám klíče, a potom my budeme budit 3 sekundy. To protože nechci. Já půjdu k ní značce a obrátím toho jdu hned tam. Já taky jdu. A jdu Já spát. půjdu tudy. Já jdu tudy. Ne, já nejdu. Jo, tak jo, beru, jdeme tudy. Proč? Když se vyjdeme tam zase. Jo, ne, já to tady znám. Proč tudy? Ty nenatáčíš? Ne. A počkej, ono to obejdem teď? Tak to obejdeme. Tady vidí babička Jaga. Její kamarádka, víte, dámy a pánové. Ona je tak trochu tuk. Trošku zbožná nás čeká. Jsem spadnul meteory. Tak je jsem spadnul hal. No jasně, zase fejlíš. A až budeš potoukat, tak tohle se vejdu, myslíme. Hele, vajno. Vidíš, to říkal. Hele, lepší než nic. Ale počkej, my půjdeme o to bárku. Tak držte hubu, je to zase ten dědek. Tam je. Jako kdyby tam nás čekal. Prostě. Jo, no. Já mám taky někdy. To je obyčejný kůl. Držte hubu, lidičky. Prosím, mi nemůžete, protože já natáčím. Já chodím na zastávku a jako nemám se držu hubu. Tak tam běž před sebe. Já chodím na zastávku. Tam běž před sebe.